Za nešťastné číslo a traduje se to v mnoha regionech, vlastně na celém světě. Když staří Římané 13 považovali za nešťastné číslo, které přináší smrt a zkázu. Nicméně američtí kosmonauté by tohoto nedbali a vyslali Apollo 13 do vesmíru 13 hodin a 13 minut. A přestože jejich cestu provázely potíže a po výbuchu bojovali o svůj život a o to, aby se šťastně dostali na zem, tak překonali ty 4 13 a šťastně se dostali na zem. Já věřím, že stejně šťastný a úspěšný bude náš 13 školní les. Vítám kapelu Retro a velký potlesk pro naši zpěvačku, slečnou Kamilu Koutnou. Věřím, že se budete bavit, aby hudebníci hráli co nejlépe, protože to, že vy se budete bavit, tak je bude motivovat ještě lepšímu výkonu. A já nyní pozvala na parket naše žáky, kteří pod vedením slečny vychovatelky Koutné připravili vystoupení v Peříně. Později asi 10 hodin nám vystoupí ženy v duchu španělského tance, takže na to se budeme těšit. Jinak přecálí na vás čeká bohatý výběr alkoholických a dálkoholických nápojů. A kdo bude mít hlad, tak si může zakoupit večeři nebo na zakousnutí chladíček. Thank you.
lepší vstávat už ráno.